Dámy a pánové, vítáme vás ve vlaku Eurocity číslo 276 Metropolitan ze stanice Budapešť-Nyugati-Pája-Udvar do stanice Praha-Hlavní nádraží. Tento vlak zastavuje ve stanicích Brno-Hlavní nádraží, Pardubice-Hlavní nádraží a Kolín. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete ve vlakových průvodcích nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Brno Hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 15 hodin 36 minut. Ladies and gentlemen, welcome on board the Eurocity train 276 Metropolitan from Budapest Nyugati Pája Udvar to Praha Hlavní nádraží. This train will stop at Brno Hlavní nádraží, Pardubice Hlavní nádraží and Kolín. For further details, please see the train guide. We wish you a pleasant journey. The next stop is Brno Hlavní nádraží. The scheduled arrival is at 3:36 p.m.